Ahoj, vítám vás opět u dalšího videa. Dneska budeme se společně učit malovat koně, který běží neboli je v poklusu. A vzala jsem si na pomoc tady tento plakát. Tak vám to trošičku přiblížím. Používám obyčejné vodové barvy, jsou to školní barvy. Čím více tu barvu zředíte s vodou, tím tu barvu máte světlejší.
Teď vám ukážu ten obrázek, podle kterého jsem to malovala. Není to samozřejmě úplně přesně, ale je tam prostě aspoň takový nějaký základ a taková trošku inspirace, když nevíte, co máte malovat. A já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!